Dneska jsem se rozhodl udělat event ve Fall Guys o 4 počítačové hry, které mi dal Zach Foster na Twitchi. Nebudu dál zdržovat, jdeme na to. Dámy a pánové, první hra o... Je to anime hra. Hele, dostal jsem všechny tyhle hry, jsem dostal od Zaka, který chodí ke mně na stream a často mi tady dává nějaký donaty nebo tak a tentokrát mi poslal 5 her, dámy a pánové, a napsal mi: Cuky, buď si je nech, nebo je rozdej chatu. Proč bych si je nechával? Dám vám je přeci jenom. Jelikož je tohle nový herní kanál, tak nezapomeň dát dole odběr, potom si dej zvoneček, aby ti neuteklo žádný další nový videjko. Takže jdeme na to, dámy a pánové. První hra, první mapa. Jinak na mě se píšou v chatu odměny, protože kdo mě schodí a tak, tak dostane saba. To tady vypisuje jeden z diváků, takže o to náročnější to budu mít. Ale pojďme na to, pojďme na to. Ale není důležitý vyhrát, ale zvítězit přeci jenom. Kokos, ty kokos, nedávám. OK, kladívko, kladívko mi tady docela smetlo. Jedeme dál, jedeme dál. Tak tady jsem se nevešel. Dobrý, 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 to jsem přesně chtěl, jedu, jedu. To bude kvalifikace, to bude kvalifikace. Tak jinak já zapnu teda Niky, aby když mě někdo schodí, aby to tady chatu vlastně mohl vidět ten donator, který tady na mě vypisuje odměnu, že týpek prostě dostane saba za to, když mě schodí. Už vypadlo pár men, ale pokračujeme dál. Prčic, do prčic. Já přes ty jména nevidím, tyjo. Mě ty docela ty jména dělají problém. Ne, ne, to jsem neudělal. Ne, uhni. Why are we still here? OK, jak jsem říkal, že tuhle mapu mám najetou, tak si myslím, že začátek jsem docela prodal. Teď to musím stahovat hodně rychle. Tady vím, že můžu. Nice. A můžu zkracovat a jedem. Au! Halo! Vole, to bych mohl dokončit, počkej. Ne. Vole, a dost. Dobrý, mezi, nice. Vole, to... Ne! Dobré, ale nikdo mě neschodil, takže saba nemá nikdo. Teď se mi vůbec nedařilo. Uvidíme, kdo si co odnese. Kámo, tak ty jsi to hodně pokazil. Teď to hodně pokazil tady týpek. Ojojojojo, a jde dolů. A jde dolů. Tady končíš asi, Kali. Tady, Kali, končí, hele. No jo, žbluňk. A Blatouk, která může pokračovat ve hře. Uvidíme Blatouk, jestli si dokáže poradit s touhle nepříznivou situací, ale vypadá to, že je na dobré pozici. Ale pozor, pozor, tady zachyboval. Teď musí přeskočit. To se mu daří, další, Blatouk ale padá, no tak tohle bude další eliminace. V tomto kole, ale teď se přesouváme. Ano, Sierra, kdy to bude zkoušet, přes tyhle překážky, tyhle to je hustý, ne? Oj, a Sierra padá, bude to mít opravdu těžké v tuhle chvíli. Dostal se na tu překážku, teď jenom o toto nepokazit, ale to se mu nedaří. A padá, tak se podíváme na Jerryho, který má taky problémy s houpačkou. Houpačka už vyřadila minimálně dva borce. Tuňák, ten vypadá, že půjde... Ne, nakonec to je Jerry, ale který může jít dál. Vidíme, tohle je poslední dvojice těchto hráčů. Tamhle vidím... Počkat, tam spadnul zrovna jeden z hráčů. Je to Sefary. OK, Sefary je ten člověk, co na mě vypisuje odměnu, kdybyste nevěděli, ale tady Jerry padá. Sefary bude umírat, tohle Sefary už nedá. I když Sefary to ještě zkouší vybrat na poslední chvilku, tyjo, Sefary se opravdu snaží, ale tady už ne, tady už nemá šanci Sefary odlít, no a teď je to pouze na Jerrym. Buď to Jerry dá, anebo tady skončí, no a vypadá to, že Jerry se s náma rozloučí, dámy a pánové. Sefary to ale dal, OK. Sefary to ještě předtím dal, ale tentokrát už umírá. 8 lidí, to už by mohlo být finálko. Jinak, kdo by nevěděl, o čem je tahle hra, tak si můžete stáhnout zdarma na Epiku. A my v tuhle chvíli budeme sledovat Freyze, který ho nám tady režie takzvaně nabídla. O, Freyze chytá, pozor na něj. Ale hele, tam to vypadá, že je místečko. Kluci to zkusili, proskočili tam skoro všichni. Freyze ale tady padá, no tak by mohla být chyba, ale ono zatím není o co stát. Tam až ty dvě poslední rozhodují. No a tady to vidíme, hele. Oni to tam budou zkoušet, tam si někdo už přesouval tu kostku. A tady je právě to, že se někdo obětovat musí. Hej, tady se někdo obětovat musí. Jahoda se tady obětuje. Ježíš, chudák Jahoda. Chudák Jahoda, jestli to nedá Jahoda, tak budu normálně smutný. Jahodovi to hrozně přeju, protože to byl jeden z lidí, kteří se obětovali, ale tady padá Freyze, ty vole. No tak tohle bude děsivý. Tohle ještě bude děsivý. Co se tady stane? Jonda, pozor, máme tady Jondu. Freyze ale je ready, ten to bude zkoušet doskočit. Nedoskočil. Pozor, tak Freyze potíží. 5 lidí se nám kvalifikuje, no a tohle je opravdu těžký jump. A Freyze znovu nedává, tak na druhý pokus. Nebo to nepodařilo, ale lamka. Johnny už proskočili. Freyze se připravuje na svůj skok, ale pozor, Jirka nedává. Tak co Freyze? Freyze to má, Freyze se chytá. A dává tedy. Kvalifikuje se jako čtvrtý z pěti. A Tomík
Bude 5 z 5, tak jahoda. Je velký smolař této hry. Ale už to vypadá hodně zajímavě. Myslím si, že OK, 4. Takže jeden člověk tady skončí. Tahle mapa je hodně zajímavá. Freysa šel do trubky mezi prvníma a pokračuje. Agresivním play. Pozor, tady se musí trefit do díry a to se mu daří. Tak jedna díra, jeden kill, ale vidíme Denx, že je první. Jonda za ním, Tomík jako třetí, Freys. Na tom čtvrtém místě, to je stále místo, kde se kvalifikujete. Na posledním místě. Zatím vidíme Lamku, ale tady přichází hit pro Freyze. Lamka je v šanci, ale pozor, Freyzovi se teď stala nějaká nepěkná situace a je úplně zpátky. Co se to děje? Já vůbec nevím. Jestli má Freyze ještě vůbec šanci, ale tady to vypadá, že pokračuje. No ale je jako poslední. Freyze se tady chytá. Skáče akrobatickým skokem. A jde do toho finiše. Tam jsme viděli, že ještě za ním byl stále Lamka, takže Freyze má ty šance, má tu příležitost k tomu, aby se ještě kvalifikoval. Freyze to bude zkoušet. Pravdu má ty šance a vidíme, že on už bude bojovat. O to čtvrté místo tady dostává, ale dveřma. Bude to zkoušet, on to doletí a jako čtvrté místo se kvalifikuje znovu Freyze. Lamka bohužel vypadává. Uvidíme, který z těchto borců to tedy nakonec zvítězí a kdo si odnese tu výhru v podobě hry Devil May Cry 5. Tak my čekáme na jednu eliminaci, no tak bohužel finále se zřejmě dneska nedočkáme, ale tady uvidíme, který z těchto borců se popere. Jo, to finále a ve finále budou možná pouze 3. Tito 4 borci se snaží porazit jeden druhého, no tak tady to bylo hodně těsné. Hodně těsné a nakonec někdo vypadl a teď upřímně. Nevím, kdo to byl, ale podíváme se tady. Té tabulce na to dobře, jsou všichni kvalifikovaní, takže nevypadl nikdo. No tak tady je to opravdu stresová situace, tady jedna chyba. Může znamenat váš osud a Freyze zachyboval, ale pozor! Jak jsi to udělal, Freyzi? No tak tady si myslím, že Freyzovi přeji všichni svatí. Freyze opravdu ustál. Tento boj, ale pozor, Freyze nespadl jako první. Freyze měl kliku, někdo spadl ještě před ním. Pojďme se podívat, kdo to byl. Ok, on to byl. Dámy a pánové, byl to nakonec Freyze, který skončil ve vodě jako první. Víme, že už se dostaneme konečně do toho finále, protože tady opravdu už hráči potí krev a je to neuvěřitelné. Proč si ty kvalifikují všichni tři, vole? Co to je? Jonda nebude nakonec první, je to Denix, Tomík, Fall Guys si tady z nás trošku dělá šouvky, ale uvidíme, co další mapa, jestli nám to konečně nabídne to finále, sakra. Tady hráči docela zažívají peklo, poslední 3-4 hráči zažívají opravdu peklo. Konečně máme tady final round, kde bude boj o korunku, jsou to poslední 3 borci, kteří budou bojovat o tu korunku, konečně jsme se dostali do toho finále po uspoceném semifinále playoff kvalifikaci úplně všem prostě. To je jedno, vole. A vypadá to, že Tomíkovi se daří otvírat jednu růmku za druhou, ale hned v zádech. Má Johnu a Denixe. No tak, Tomík dneska opravdu snědl šťastnou kaši, když teď se mu nezadařilo. Mohlo znamenat chybu. Jonda proráží dveře, pokračuje. Tady tímto bludiště může jít dál, tady dobře doskočil, ale všichni hráči jsou za ním. Pozor, tady Denix skončil ve vodě, Jonda je hned ale v závěsu. Danix zkouší to, už si jde pro tu koruku, Danix je vítězem, dámy a pánové. Gratulujeme vítězi, 6 poraženým, ale musím říct, že to bylo kulervoucí finále, dámy a páni. Druhá hra, dámy a páni, druhá hra bude Days Gone. Já si budu muset měnit skin na každou hru, protože jinak budu dostávat hrozný čoudy tady. Ty kráso, zatím tlačenice, kráso docela jako dobrá tlačenka tady. Dávám, nice, cuky běží a hra leží. To stíhám, nice. Ty vole, tak kvalifikuju se. Ty vole, já jsem zapomněl. Dobrý. Easy, první kolo kvalifikace, 42 lidí. 42 lidí se kvalifikuje. Už máme 33 lidí. Eliáš to tady bude zkoušet, bude další kvalifikovaný? No tady máme konec, dámy a páni. Nice, well played. Mám dobrý spawn, mám hodně dobrý spawn. Mám jeden z nejlepších spawnů, co může být. Teď jenom ať mě nikdo neschodí. Furt jsou na mě vypsané odměny. Ale lidi jdou radši pro výhru zatím, jak to vypadá. Oj. Ne. Oh, já se spadnu úplně do... Tak tohle není pro mě vůbec dobrý. Stíhám. Já jsem to stihl! Já se dostanu i do finále, dámy a páni. Ale tady nám vypadlo hodně borců. Ještě 30 lidí. Kámo, tady je blbý, že tady mě fakt jako můžou... Tohle bude těžký. Banán, melon. OK, vidím. Kámo, jak se na mě soustředí všichni, ne? Melon, banán. Ty vole. Teď nevím, kde jsem. Melon, OK. A dost! Oni fakt po mně jdou, ty vole. Ne! Tak ty seš prasen! Ty se úplně uklidni. Kámo, oni po mně fakt jdou jako. Če, tohle není prdel. No, na kafičko, drobáček. Pomeranč. Banán, melon, jabko. Kdo schodí Cukyho má dvoutierovýho suba. Kámo, ne. Že jste jim blbý.
Kámo, já nevím, jestli se tohle počítá, že mě schodil, ale někdo mě tam držel pod krkem, ale já jsem stejně stál jak lobotom. Oni na mě vypisují normálně ty odměny a oni mě pak ty lidi bijou. To kolik teď lidí spadlo. A znova tady máme ve finále Jondu, pozor na to. Jonda je kvalitním hráčem této počítačové hry. Jonda ukazuje své kvality. No opravdu. Ukazuje, jak je najetej, tak Jondovi se daří. Jonda znovu mezi prvníma. Vedle něj Fredka, pozor, Fredka obecná. Ale vidíme, že Jonda umí. Netrápí se vůbec s ničím, ale tamhle Lamka, který předskakuje. Lamka před Jondou. Kvalifikuje se jen prvních 8. Tamhle to někdo dal ale ještě rychlej. Teď jsem normálně až ve stresu. Jonda ale netrefuje. Jonda se to tady snaží zkrátit. No tak tady to ale Jonda chybuje, to by ho mohlo stát. Samozřejmě pozici v tom finále. Vidíme, jestli se mu to podaří nebo ne. Jonda je stále ale v klidu. Vidíme, že je Jonda v klidu, za ním ještě velká mezera. Jonda si to radši zahrál na klid. Ale pozor, poslední místo čeká na Štěpkoze, ale ten nemíjí. No a uvidíme, kdo tedy je blíž k tomu. Dostane se do toho finále, Štěpkoz to zkouší z boku, ale tam jsme viděli, že Kony už je blízko, Kony tohle bude mít, Kony tohle stíhá, máme tady osmého kvalifikovaného. Máme tady Lamku znova, jméno, které už jsme jednou slyšeli, Jirka, ten už byl taky hodně blízko. Předtím tomu finále. Tady ale pozor, tady budou eliminováni tři, Jonda tady dostává ale na frak. Konec stále vybírá, pozor, tamhle nám spadl jeden z borců, dva dokonce. Tady to bude hodně těžké, ještě jeden z borců musí spadnout. Jonda, ale tomu se daří, Jondovi se daří, pozor, ten teď krásně proběhl překážky. A nakonec to byl jeden hráč a to byl Kony, který spadnul. Jinak já bych vás rád poprosil, ten co už vyhraje hru, tak prosím vás, když tak v tom finále to prodejte. Normálně to prodejte, jo, buďte týmoví. Jo, sice Jonda ještě nevyhrál, ale chce aspoň jednu podle mě. Jonda chce aspoň jednu, protože si pro ní půjde. Tamhle ale PvP swingy, velmi dobrý hráč. Tohle bude velký souboj. Oj, Jonda zachyboval, to by ho mohlo stát. To cené místo, za ním je Marek No Skill. Jde o to ale tady nezachybovat. A Jonda znovu chybuje. My jdeme radši na Swingyho, aby jsme neznervozňovali. Swingy na prvním místě v souboji s Jirkou. Swingy ale vypadá, že si veme první místo úplně s přehledem. Tady bez soupeře zvládá. Jonda si stále drží tu třetí pozici. Uvidíme, kdo se kvalifikuje jako poslední. A vypadá to, že Fredka obecná si jde pro to čtvrté místo. Dámy a páni, čtvrté místo pro Fredku obecnou. Krásná pozice. No a my se budeme muset rozloučit s jedním z borců. Kdo si odnese Days Gone? Uvidíme. Který z těchto borců je to Jonda, Jirka, Fredka obecná. PvP Swingy, tito čtyři borci jsou ve finále. Kdo to nakonec bude, kdo si odnese? Odnese tu hru, Jonda. Teď ta hra mi moc nejde, abych se přiznal upřímně mě. Tato hra moc nejde, protože já se většinou tam někde seknu a už mi to nejde vyběhnout. Jonda to tady ale zkouší takticky, on se znovu drží na kraji. On je to většinou takový ten tichý hráč, tichý zabiják. Všichni ale běží na svých místech. Vypadá to, že ani jeden se nepouští do PvPčka, PvP Swingy ale padá. PvP tady není potřeba, aby PvP Swingy spadly i tak. Fredka je tam sice úplně sám, ale už tak se objevuje v potížích. Jirka padá, pozor! Jirka nám tam vzadu spadl. Bývá nám tady jenom Jonda a Fredka obecná. Zdá se mi, že Jonda tam bude mít velké problémy. Jonda už tady ty problémy má, Fredka obecná se tam drží, ale v dobré pozici, on má tři čtvrtě prakticky tohohle kola. Jonda to nemá jednoduché. Jonda se stále drží. Fredka je za ním a vidíte, že Jonda šel rychle před něj. Využít situace a vybírat mu to před nosem. No tak tohle by mohlo být dobré. Právě pro Jondu, který taktizuje a udělal to velice dobře, protože Jonda vítězí. Dámy a pánové, Jonda je tím hráčem, který tady nakonec vítězí a odnáší si víru. V podobě hry Days Gone. Gratulace vítězům, čest poraženým, ale musíme říct, že i Fredka bojoval opravdu, ale opravdu zkušeně. Další hra, o kterou si zahrajeme, bude Deadloop. Dobrý, ono to není 5 her, oni jsou to 4. Takže pojďme dámy a pánové. Tuhle chvíli hrajeme o Deadloop. Uvidíme, kdo si nakonec tu hru vyhraje a kdo si odnese vítězství. Já mám docela spawn na hovno, co koukám. Dobrý. Ty ho celkem dávám. Ty vole. Co se to děje? Já jsem bezchybnej. Já jsem neudělal ani jednu chybu. Tohle mi musíte uznat i vy. Že jsem neudělal chybu teď. Teď jsem to normálně zajel jak bůh. Krása tady ta koule vylítla hodně pozdě. Oj, tady docela... Počkej, my tlačíme kouli nahoru. Okej, teď se tlačila koule nahoru, docela agresivní play tady. Okej, ty to všichni berou spodem, nevím jestli je to lepší. Ale zkusíme to, ještě jsem to neběžel. Okej. Chápu proč je to lepší, asi. Tak tohle jsem nechtěl. Okej, oho. Ani nevím co se stalo. Dobrý, tohle dávám. Nice! Woo! Druhý kolo jsme taky zvládli.
Uvidíme, jak ve třetím. Ale tady to vypadá, že další a další hráči. Kironeta jsem tam viděl, který... Ojojoj, Simek, ale tady letí mimo mapu. Simek to bude mít těžké, nakonec se ale nekvalifikuje. 29 hráčů už tady máme. A jdeme dál. No, on mě týpek, který ničí. Halo, ty buď svině. Mě teď zase týraj, vole. Nech mě, Danixin, ne, vole. Hrušky. Ne, neskazuj mi, ty vole, ten Danix, ten po mě jde hofu. No, haha! Kamaráde, nevyplatilo se, ty mě teď zkoušej schodit. Ty mě prostě všichni schazujou, chápeš? Kámo, nech mě! Tady. Počkej, bylo nejvíc, takže já jsem zmát nejvíc lidí. Já jsem úplně, že vyeliminoval nejvíc týpků. Ale zase je tam Jirka, ty vole, ten Jirka se furt dostává do finálka docela. Jirka je docela jako... Tak pozor, ty vole, tohle bude těžký. Někdo tam spadnul, kámo. Lelky Pepo spadl ještě. Ale pojďme pokračovat, uvidíme, kdo si tady odnese další hru. Máme tady tohle kolo. Tady si myslím, že nevypadne nikdo. Tady si upřímně myslím, že nikdo nevypadne, že to všichni borci zvládnou, protože to není vůbec. Ale vůbec těžká minihra. Koulema přes koule. A nevím, to bude mít těžký. Stíhá, ale OK, nevím, jsem to ustál. Ale je v potížích, on se nechává hrozně často přejet koulí. Jirka, ten to ale ustál. Blatouk, ten stojí v dobré pozici. Jirka to tam má těžký, Jirka tam možná padne do díry, pozor, Jirka padá. No tak jeden z borců už spadnul, Jirka, to je jeden z kvalitních borců, kteří se nám dostávají do finále skoro furt. A pozor na Marka, Marek taky mrtvej. Máme tady poslední tři borce. A tady už se bude lámat chleba, páni dámové. Blatouk měl teď celkem kliku, že to nakonec zvládnul. Onesi, pozor ale. Takže to jsou tedy tři borci, kteří jdou dál. Máme tady finále, tři borci. Se účastní tohoto finále a jen jeden. Že být vítězem a vyhrát a odnesi tedy hru Deadloop. Máme tady Davisona, Monesiho a Blatoucha, který z těchto borců si nakonec odnese tu počítačovou hru Deadloop. Uvidíme. Oj. Davison zvolil zajímavou taktiku, hodně si tam nadběhl. To by mohl být problém, dostalý koulí a pozor, Monesi se tedy dostává do vedení. Monesi je ve velkém náskoku, on má tu pozici na to, aby mohl konat všechny překážky dobrou. Taktiku teď zvolil, překonává jednu, druhou i třetí. Bombonovou stěnu a je mezi prvními, dostává se nahoru a je u koruky jako první, tady chytá a odnáší si tedy vítězství, tohle bylo vítězství s přehledem. Dámy a páni, ani jedno zaváhání Monesio, který si tedy nakonec odnáší výhru v podobě hry Deadloop. Takže gratulujem samozřejmě vítězům, čest poraženým. Poslední souboj o poslední hru Death Stranding. Hodně štěstí přeji všem. Tak toto je motivace pro tebe a vyhraj to. Jo, já se pokusím se to vyhrát, ale vy na mě vypisujete odměnu, chápeš? To je pak docela jakoby stížení. Ne. Yes! Kvalifikoval! Oj, tak tady to může být těžký. Teďko nevím, jestli je na mě vypsaná odměna, ale tady by mě to mohlo docela bolet. Kámo, mám nejlepší pozici, co můžu mít. Ty pišťalo, tak tohle bylo docela náročný, nakonec jsem to zvládnul. Ne. Zase, nechytej mě, ty prase! Davison! Tohle dostávám tady docela pochytán. Tohle bude pluser, to jdeme dolů. Myslel jsem si to, ty mě plus, ty prase. Tak tady je to úplně k ničemu, dobrý, dostal jsem lepší spawn. Hele, tamhle Karel, protože nedala. A dost, vole, Karel mi lže. Tak vy jste debilci. Kámo, já to nedám, ty vole. Ty dostávám hrozný rekťálesy. Já to zkusím přes kladívko. Ne! Ty vole! Ne, takhle neskončím, kámo, ne, vole! Ne! Pojď, ty vole, to dávám! Ne, ty mě pust, no tak ty seš ***ne! Ježiš, to je hajzl! Tak ty vole, jestli mě někdo může normálně totálně potopit, vole. Ty nechoď po mě, Šimku! Kámo, Šimek šel rovnou, Šimku, pust mě, já chápu, že chceš saba, kurňa. Ale vyprdni se na to, nepotřebuješ ho. Kámo, nepotřebuješ ho. Nestojí ti to za to! Ne! Ty pištělo, tak kdo mě tam drží? Pust mě, Šimku! Tady to vypadá na první kvalifikovaný, tamhle vidíme Kironeta. Teď jak mi tam skáčou, tak vůbec nestíhám, ale máme Kironeta na první pozici. Tady si myslím, že pokud nezachybuje, si odnese výhru.
A vidíme tady ten jeho skin v podobě, řekl bych, hodně nepovedenýho kapra. Ale tohle je jasné první místo pro Kironeta. A tady není o čem, hned za ním. That's very easy. Lamka na té pozici třetí. A čtvrté Traxen, ale ten padá. Elias tedy jde pro čtvrté místo. Pro páté místo si jde Monesi. G2, OK. Frosty tady bojuje, ale znovu padá. Tak Traxen. Králík. Mě by zajímalo, kam nám zmizel Karel. A Karel úplně zezadu kontroluje tuhle pozici. Vidíme krásný výhled na všechny borce. Ale stále má šanci, protože tamhle ještě Blatou. Šance tam jsou samozřejmě. A pozor, Karel znova padá, radši přepneme na někoho jinýho. Frejs ještě bojuje. A pozor, Frejs padá. Poslední dva hráči, David tam čeká. A nakonec dokončuje Frejs a bohužel se s Karlem budeme muset rozloučit. No a pozor, to už je finále. No tak finále v 10 lidech. Kdo tedy z těchto borců, borkyň a všech dobrých počítačových hráčů, hráček si odnese tedy vítězství. Máme tady Kironeta, Davida, Traxena, Eliáše, Frostyho, Lamka, Monesi, Králíka. Kdo z těchto borců tedy nakonec bude tím vítězem? Se samozřejmě dozvíme za okamžik. A pozor, Kironet tady volil malou trasu a je to nakonec Frosty, který dobře volil cestu. A pozor, tady tři borci narazili. Už Lamka, Monesi. Už běží. Klídečku, Lamka vypadá, že si jde pro víru. Pozor na to. Lamka, souboj s Monesim. A teď sám nevím, kdo je nakonec tím vítězem. A vypadá to, že Lamka 97 si tady nakonec odnáší tuto výhru, dámy a pánové, znovu. Gratulujem vítězům, čest poraženým. Tohle byl opravdu znovu další tvrdý souboj. A vám na YouTube samozřejmě, dámy a pánové, děkuji za zhlédnutí. Lajkujte, sdílejte, odebírejte, pokud chcete další takovýhle eventy, tak určitě dávejte ten odběr, protože i pro odběratele to je. A pojďte na Twitch, mějte se krásně, dámy a pánové. Ahoj.